stai repetto pour ma clothing. Bitch, I put the hoes in yesterday. Hey, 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 I tried to make it on my own. It's a little lonely right down here. Toto, vypadá fakt dobře v tom oblečení, jsem zvědavý, že uvidíte. No jo. Jedeme kolem 60, ty. We will, dude. Hezký, hezký, perfektní úplně. Na první zvednutí dneška si myslím, že dobrý, bude mít dobrou náladu aspoň. Včera měl nějakou nahovnou náladu, že se mu to nějak nepodařilo. Jo, začíná to dobře. Na čtvrtek jsem si to držel těch 60, 65, dobrý. Dominik jezdí těch 55 už, tyjo, fakt jako malá rychlost. No jak to má každý zpřevodovaný nějak jinak. Stejně ve dvou, prostě my dva spolu, tyjo, si rozumíme všechno. To máme rádi prostě oba dva. Si to držím v těch vysokých, fakt že ani nezrychluju, ty vole, jako fakt super. Trénink, trénink, píle, píle, ty vole, všechno, jako. Myslím si, že bychom trénovali fakt každý týden třeba třikrát, si myslím, že za chvíli už krtáme. Ale nejsem jako, možná jsem optimista, no. Nemusí, když teďka jezdíme druhou sezónu spolu celou a už to takhle docela ovládáme, takže jako dneska mám nějakou kecací náladu, ty. Zdravý, jestli vyjde a bude to zaplacený oboje. Jestli bude stačit platit oba dva stojany, protože mu včera platil jídlo. A jak jsem zvědavý, jestli to zaplatí. Ty vole, tak to zaplatil. Zaplatil to parchant. 5 kilo v prdeli. Tak děkuju, no. A náš zvedací kopeček tady. Prudkej. Teďka měli jsme sraz sice na Strahově, ale ostatní nějak napsali, že nejedou nebo co. Takže jsme dali sraz na jedné pumpě a pak se jede směr Kokořín, Duba a tohle, no. Je by to mohla být hezká projížďka, ale jsem zvědavý, jak oni budou jezdit, no. Jestli nebudou jezdit. Jinak dneska jsem si vzal, jak jsem říkal, ten svůj mundur nahoru, to brnění, pod to jenom tričko a dolů kožený kalhoty a boty na motorku a je mi fajn. Nesmím stát na místě, to se v těch kožených kalhotech jinak peču, jo, ale jinak je mi fajn prostě. Ale příště si pod ně vemu normálně kraťasy. A když někde takhle budu, když takhle někde budu, tak si prostě sundám kožený kalhoty a bude. To se mi ještě nestalo, by mi chcípala pětka. Mohl jsem se s tím klidně víc hodit, ale nechtěl jsem. Chtěl jsem si to držet uklidněný, no. Brzda se byla, ta byla připravená, lehce jsem si ji občas zmáčknul pro pocit.
zatočili ty vole odbočovákem, ty vole. Tak to byl mazec, ty vole. No je prej, my máme jít vlastně doprava, ty vole. Jo jo, tu trošku dál, ať můžu něco říct taky. Tak jsme se tady sešli. 1, 2, 3, 4, 5, 6 motárů a ještě jeden motár, takže já si myslím, že dneska to bude bombový polet. S klukama jsme se dohodli demokraticky, že cestovka 90, samozřejmě záda, zatáčky víc, tohle, ale prostě uvidíme. Je tady jeden stantař, prej škrtá, tak jsem zvědavý na záběr, chci si ho co nejvíc zabrat na kameru a uvidíme, co předvede, no. Baterek máme dost, takže bude pohoda. No, pojím kilo 30. No, ten strialista, jsem taky zvědavý. No, taky ne. To pak to, všechno. Doladíme. Já vím kde. Já vím kde, když jste, jo. Jo, má. Jo, máš, má. Už je to tady, vole. Co se děje? Tudy. Jedem správně, tudy normálně. Já jsem ukazoval rovně. Ne, já ukazoval takhle. Pohoda, jedem, počkej. Ty krávo, na tohle jsem se těšil, ty vole, celou sezónu do píči. Že v Praze konečně najde motárny, ty vole. Fakt úplně mazec, ty vole. Fakt paráda, fakt ještě jak jsme potrénovali předtím včera, takže trošku se cítím. Úplně zpomaluje tyhle týpek. Mazec, ty vole. Dominiku! A mě takhle ve víc lidech, prostě to baví víc všechno. Neříkám s Dominikem, ty vole, nejlepší pojezdy. Ale ve víc lidech to prostě baví. Ty krávo, ty vole. Král, to je fakt mazec, to je fakt mazec. Jo, jo, tohle je fakt mazec, ty vole. Tady samý rovinky. Akorát s tím DRZem jako zvednu to klidně i v 80, ale prostě řve to jak piča. Ta Borec to umí prostě. Ne, že ne. Já se o ní úplně bojím, jak je vysoko úplně, tak se úplně bojím. Ale pohoda, kvídeček, můžem si tady motovlogovat tuto. Chcípni to, dělej, dobrý. Jseš v pohodě? Čekaj,
čekal jsem, že to přijde, vole. Jseš v pohodě? Jseš v pohodě? Jo. Dobrý. Konečně jsem skrknul z PZ-ku, vole. Žiješ? Žiješ, žije. Dobrý, kámo. Tak jsme tady měli zásah menší, týpek to zahodil, nepoužil brzdu, no. Ho to se stává, mně se to stalo taky. Tak je v pohodě, no, štěstí. Musím přehodit baterku. Dívej, Kája! Už jsem myslel, že se zase na mě vypíchal, vole. Nazdár. Čus. Lítáme záda až moc, vole. Tak jsme tady dali voraz, nabrali dalšího člena, dalšího kámoše, Karla Sterlinga. Jedem. Ty krávo! Bez brzdy, ty vole. Fakt, ty vole, ten si rozbije hubu, ty vole. Nechci to přivolávat, ale fakt mazec. Natáčíme. Motovlog. Přivítal jsem vás už, takže ty vole, tohle bude mazec, tyhle z těch pojezdy, ty vole, ve výslinech prostě. Takže abych to zrekapituloval. Tady máme KTM 500, 500, stříkačka, Usaberg 570 FS, moje DRZ 470, 690, pak tady máme 510 Husqvarna, ne nic, pak tam máme 530, další 510 a pak tam máme nějaký hypermotarda, to jsem nepoznal, myslím, že Ducatka nebo něco takového, jo. Mačká spojku prostě přes kryj. Ty krávo. No, dotkni se. Já bych prostě neskrejpnul s mojí SPZ-kou. Já si ji budu muset taky nějak dát takhle prostě, abych skrejpnul. Ty krávo, on jezdí úplně svíčku, ale úplně. Yes. Je tam. Bitch, I put the hoisin yesterday, ay, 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 yeah. I tried to make it on my own. It's a little lonely right down here, but my father told me so.
up my blessings from today. Hey, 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 yeah. You got anything just on my beating eyes? Just a little heart to believe you're here. But my father's on me, son. By the sunset, a kiss on a doorstep, making a young man keep asking all night, is this really real life? Teďka odjíždíme z toho letiště, bylo to tady úžasný, teda musím říct. Sice hodně lidí, a našli jsme si pláce, kde bylo méně lidí, tak jsem zkoušel úhel a vždycky si to prostě hodně zašlápnu, to je ten průser. Důležitý je, že tam ta brzda je, o tom žádná, ale prostě zašlápnu si to moc, ale ten trénink tam byl a je to super.